Spartu! Пойдем!
Pachy, ty vole! Pachy, ty umbuvně, ty vole! Machy! Ej, kope, to jsme byli. Pojď! To je prostě ten levej, já už jsem to dal třikrát, jako. Takže já se tím technikem mám právě problém. Ne. To vidím, ale to se to bude zrovna upgrade s tyrama. Já jsem moc nechtěl. Last chance. Come on. Ještě. Aj. Podáry nemá.